Dobrý den, zdravím vás všechny u sledování dalšího Houseboatu. Dnešní Houseboat je, nebo Houseboat Talk je výjimečný tím, že není natáčený na Houseboatu, je natáčený u nás v pracovně. A jestliže se říká, že vždycky ti, co jsou nejvíc vidět, tak nejvíc zakrývají ty, kteří opravdu dřou v pozadí, tak teď se to ukáže. V pozadí dře moje žena, která právě teď stříhá příští Houseboat, a já ji teď zastíním, zakreju, sežeru tu pozornost, abych přivítal dnešního hosta, který není poprvé na Houseboatu, kterého si velmi cením, že tu je, a kterého považuji za velmi cenný zdroj při debatách o Číně. A je to tedy doktor Ondřej Kučera z Filozofické fakulty Univerzity Palackého v Olomouci, v tuto chvíli proděkan pro organizaci a rozvoj, ale vztahem k našemu tématu to nejdůležitější je, že jsi sinologem a že jsi jedním z klíčových vědeckých pracovníků mezinárodního vědeckého projektu Sinofon, který se věnuje Číně a čínskému příhraničí. Řekl jsem to takhle pohromadě správně? Ano, řekl jsi to úplně skvěle. Já bych to sám tak dobře neřekl. Já už po druhé taky ne. To takhle dopadlo docela dobře. Já bych poprosil, kdybychom se mohli bavit o Číně v dnešních dnů, o Číně, která pořádá olympiádu, o Číně, k níž jsou obrácené zraky celého světa a která o to víc vyvolává emoce, mnohdy zuřivost, i zastánců Číny, i odpůrců Číny, že od té velké debaty vůbec tam ti sportovci neměli jezdit a tak dál a tak dál. Tak první bych poprosil, může se podařit vůbec jenom jako pojmenovat, jenom říct, co se teď teda vlastně děje a jak to lze vykládat, co to znamená? Olympiáda v Číně. Myslíš olympiáda v Číně? No, já si myslím, že celá ta situace olympiády v Číně není jenom otázkou Číny, ale je to otázkou vůbec krize olympijské myšlenky jako takové. Jo? Jsou totiž dvě věci, které je potřeba spojit, a když budeme jaksi kritizovat to, že teda je olympiáda v Číně, můžeme se bavit potom i o tom, jako z jakých důvodů třeba by tam být nemusela, protože třeba protože tam není moc sněhu nikdy v zimě, protože zimní monzun nepřináší sníh, protože zimní monzun je suchý, takže je tam sice mráz, ale není tam sníh. Tak ale je potřeba si taky říct, že o tu olympiádu se tentokrát přihlásila už jenom Čína a Kazachstán. To znamená, měli jsme na výběr mezi suchou severní Čínou a mezi suchým Kazachstánem. On je mírně lhčí, ale opravdu jenom velmi mírně. To znamená, ten základní argument klimatický vlastně padá, protože ty oblasti, kde je sněhu více, kandidaturu vzdali ještě před volbou, což byl třeba Stockholm, Oslo, pokud se nemýlím, a myslím, že ještě Riga. A zároveň i ta diskuze o tom, že teda měla být olympiáda udělena zemi, kterou my vnímáme jako méně totalitní, méně autoritářskou, tak taky padá, protože když bychom srovnávali Čínu s Kazachstánem, tak bude těžké říct, jako které z těch zemí jak si dáme nálepku jako více autoritářského režimu. Nevím. Takže to jenom tomu samotnému výběru toho místa konání té olympiády. Nevím, jestli by představitelé čínské vlády potěšilo, když teď řeknu, že oni se stali vlastně mezi slepými jednookým králem. Ale do jisté míry to tak bylo. Jo? Navíc oni vlastně do toho vnesli jeden poměrně žádoucí argument do té volby. Oni řekli, že část těch sportovišť použijou z té letní olympiády. To znamená, část té infrastruktury z té letní olympiády, kterou pořádali, použijou i pro tu zimní. To znamená, že dojde k recyklaci sportovišť, což bývá nejčastější kritika při pořádání olympiád, že ty sportoviště jsou na jedno použití, některé. No, takže třeba zahájení, pokud se nemýlím, bylo ve stejném stadionu, tak jako zahájení té olympiády roku 2008. No, takže to třeba byl zase takový jako argument pro. Toto je úžasná věc, která mi připadá, že je s Čínou neustále spojená, že ona vždy v sobě obsahuje 100% plus i 100% mínus. Ona je vždy opravdu jako ode zdi ke zdi. Vystřeba to, že Čína je vlastně největší znečišťovatel na zeměkouli, ale zároveň v tu chvíli je i největším jako implantátorem, zaváděčem nebo spouštěčem nejnovějších ekologických technologií na zeměkouli. Takže prostě do té gigantické země se vejde obojí. Ano, ano, je to tak. Já si myslím, že tohle je správný přístup, když se chceme pokusit chápat Čínu, jak ji zkusit chápat. A bylo to vidět právě třeba na podzim teďka v Číně, kdy došlo v Číně k energetické krizi, protože jaksi komunistická strana přistoupila k velice přísným opatřením klimatickým, zejména v severní Číně,
právě i kvůli olympiádě, aby na olympiádě bylo pěkné počasí, tak ve své podstatě se rozhodlo téměř ze dne na den, že se zruší tepelné elektrárny, uhelné. To znamená, ale zároveň, protože ty uhelné elektrárny produkovaly relativně velkou část energie, tak došlo, než se to celé podařilo vybalancovat a transport energie na sever a podobně, tak došlo k opakovaně v Číně ke krizím v dodávce elektrické energie právě z tohoto důvodu. To je pořád ta ambivalence, jako ve mně na jednu stranu vlastně chviličku zajásá, a to je teda, to řeknu něco, za co se strašně stydím, že ve mně chviličku zajásá fakt, jak se krásně zavádí něco, co se člověku jeví jako pěkné, tedy odstranění tepelných elektráren, prostě direktivou. Šmik a je to hned, a teda, ale pak je šílené ty důsledky a vedle toho, když si představím, že u nás, kdyby se, no kolik let my řešíme, jak to bude s uhlím, že jo, neustále diskuze, no. Že ta demokracie má svá úskalí a je těžkopádná, ale prosím, jsem velký zastánce demokracie, abych byl správně chápal. Určitě, jo, je to přesně tady tento fakt, to znamená, je to takový ten, když to řeknu, mýtus osvíceneckého panovníka. Že naše touha je mít osvíceneckého panovníka, který za nás rozhodne správně. Takže pokud by rozhodl správně, což může být občas v té Číně taky tak, tak je to dobře, ale samozřejmě to největší riziko je, že taky ale za nás ten osvícenecký panovník rozhodne špatně. A to už, tomu už vlastně ta demokracie do jisté míry brání, že my sice můžeme mít jaksi panovníka, kterého nemusíme mít rádi, ale dopady jeho, reálné dopady jeho rozhodnutí jsou poměrně malé. Jo? Zatímco v té Číně, tam je to riziko, že ty reálné dopady jsou velké, ať už ty dobré, nebo ty špatné. A to je to, jak jsi říkal, ode zdi ke zdi. Zkusme teďka se pozastavit nad tou současně probíhající olympiádou. Dějí se tam nějaké protesty, nebo tam naopak je všem ukradené, jaký to má politický kontext a prostě se sportuje? Máš nějaké informace o tom, jak to vypadá na místě? Jako přiznám se, že z těch samotných sportovišť jako nemám informace žádné a ani jakoby neprosakují informace téměř žádné, kromě toho výjimečného incidentu s nějakým odtaženým kameramanem, což ale jako v tom obrovském kvantu je prostě jeden incident, který se vlastně opakuje a nafukuje pořád dokola. Tak je jakoby ta, řekl bych, bublina té olympiády relativně jaksi neproniknutelná. Jo? Ale souvisí to s tím, že ta olympiáda je trošinku. Zatímco v roce 2008 ta olympiáda byla opravdu olympiáda v Číně, tak teď je to prostě olympiáda sama pro sebe, kdy ta kombinace toho covidu a té dnešní situace vlastně vede k tomu, že ona se odehrává vlastně jakoby v paralelním vesmíru. Jo? Že ta olympiáda se neodehrává v Číně. Tam je prostě vytvořená nějaká struktura, kde se můžou ti lidi pohybovat a vlastně nepohybují se v Číně, pohybují se prostě v struktuře té olympiády. Takže z tohoto hlediska ta olympiáda o Číně vlastně moc nevypovídá. Jo? Můžeš nám víc popsat, kde to vlastně je, kde to vlastně probíhá? Ta olympiáda probíhá na severu. Opravdu s tím jádrem je Peking některých těch základních sportovišť a potom vlastně probíhá vlastně oběma směry jako relativně daleko, ale zase na čínské poměry vlastně blízko v těch horách, které vlastně leží na sever od Pekingu. Jak je to tam? To znamená, no. Jak je to tam s obyvateli? Je tam spousta obyvatel, nebo to je téměř jako liduprázdná oblast? No, v Pekingu a okolí Pekingu je spousta obyvatel, ale potom ty oblasti, kde jsou ty hory a kde jsou ty svahy, tak to už je oblast relativně liduprázdná. Jedno to sportoviště je vyloženě na kraji nebo zasahuje i do vlastně chráněné krajinné oblasti, která je téměř liduprázdná na čínské poměry. To je totiž úžasná věc. Pardon. Souvisí to s tím, že vlastně na sever od Pekingu, vlastně tím Pekingem končí nějaká oblast právě nějakých snesitelných srážek a zároveň jaksi oblast hodná pro zemědělství, to znamená právě na sever od Pekingu už začínají území, které jsou na čínské poměry poměrně řídce zalidněné, protože tam opravdu půl roku neprší, to znamená vlastně celou zimu, vlastně konec podzimu, celá zima, jaro neprší, pouze v létě tam jsou nějaké srážky, které přinese letní monzun, ale většinou nestačí na mnoho, takže to je zároveň jeden z dalších problémů té olympiády, že nedostatek přirozeného sněhu.
To je právě jako úžasná věc. Zase furt odezdí ke zdi 100 anebo minus 100, nic mezi. Jak jsem se před chvilkou zeptal, jestli ta sportoviště jsou v liduprázdných oblastech, tak v Severní Americe, v Evropě by to byl nonsens. Prostě představa, že v Chamonix by bylo olympijské sportoviště a ptát se, jestli tam je liduprázdno, no nesmysl. Tak je to přece slavné sportoviště, kam se jezdí a všichni pak budou chtít jezdit na ty olympijské svahy, okruhy a podobně. A v Číně tedy se to muselo vlastně vytvořit, uměle zasněžit a teď ve vzduchu visí argument, který také několikrát zazněl, takové to lidi nenadávejte proti olympiádě v Číně, vždyť to přece krásně bude propagovat zimní sporty v Asii. Má to vůbec potenciál tady ten argument? No, je to, ano, to je dobrá poznámka. Myslím si, že zimní sporty v Asii se dají dělat pouze v oblasti, kde zimní monzun zasahuje přes moře, což je Hokkaido a jaksi severní oblasti Japonska. Proto taky dvě olympiády byly jak v Sapporu, tak v Nagánu. To jsou jediné dvě oblasti, kde je nějaký snesitelný sníh v Asii. Už v Pjongčangu museli všechno uměle zasněžit, no a teďka samozřejmě musí zase všechno uměle zasněžit, protože prostě to podnebí jaksi nepřináší sníh do obvyklých oblastí. Samozřejmě hypoteticky by se pak dalo lyžovat v oblastech nad 5,5 tisíce metrů nad mořem v Himálajích nebo v Nepálu nebo v Tibetu, ale to jaksi sám uznáš, že by nebylo příliš příjemné pro ty sportovce. Asi by nadávali víc než teď, kdy už je to třeba 1500 metrů nad mořem, tak už si stěžují na tu vysokou nadmořskou výšku. Takže opravdu zimní sporty v Asii dávají smysl ještě samozřejmě v Rusku a tam jsou tradiční, to jak si víme, tušíme, tam se většina těch, jo, to znamená na druhou stranu to, co asi má smysl a to, kam si myslím, že míří tady ta snaha, jsou komerčně úspěšné zimní sporty, to znamená hokej, myslím si, že tady je ambice dostat do Číny hokej, který jaksi má potenciál být biznisem a tím jsme možná skončili, no. To je, totiž když to člověk takhle začne rozebírat, tak se dostane jako k strašlivému výsledku, že pro zimní olympiádu se nám tedy nabízí Kazachstán, Čína, Rusko a protože Severní Amerika o to nemá zájem, sever Evropy o to ve finále taky nemá zájem. Ne, no. No a je malováno. No. A jinde není sníh, no. Ne, jako, a takhle buď, anebo tam není ani ten mráz, že? V té Číně je aspoň ten mráz. To, na to si nemůžou sportovci stěžovat, jo. Máme minus 17 bez problémů. Ale ten sníh je ve své podstatě vzácná komodita, jo. My žijeme v prostoru, kde máme vlastně pravidelný přísun té vlhkosti v zimě tím západním prouděním, ale takových území je málo, jo. Takové území je ještě vlastně západní Amerika, jo? Evropa a vlastně západ Ameriky, to pohoří, ta pohoří, tak tam taky bývaly nějaké olympiády dřív, ale taky už je tam nechtějí pořádat. Mě to, mému uchu to lahodí. Já jako polárník tím mohu zvolat, podívejte se, jak výjimečnou zemi to máme, jaké štěstí to je, že u nás sněží a bývá u nás zima spojená se srážkami. Ale vrátím se zpátky k té Číně. Prosím tě, dá se odhadovat, co z hlediska propagace Číny jako země a tím i jako zřízení může i v následujícím čase znamenat tato olympiáda, vlastně, že to tedy stejně asi pro ně bude mít politický přínos. To asi budou politické body a mezinárodní body, aby ta Čína jako byla obecně lépe přijímaná a že tam ten propagandistický rozměr prostě je, ať chceme nebo ne. Je vždycky, jo? Vždycky v té olympiádě ten propagandistický rozměr je minimálně od první světové války, jako ty první olympiády byly takové problematičtější, ale už od první světové války tam ten rozměr byl vždycky a samozřejmě v té Číně je taky. Jo, a tak, jak třeba pro Japonsko byla olympiáda v Sapporu jako povstání z popela po druhé světové válce a bylo to obrovský moment vlastně toho japonského vzestupu, tak i tam si myslím, že Číňani modelovali tady tu situaci. Třeba pro Koreu to byla olympiáda v roce 88, kdy vlastně ta Korea se dostává do povědomí. Jo, takže určitě ano, pro ty Číňani to bylo něco podobného, ta první olympiáda. A tady tato je vlastně potvrzení toho trendu. A musíme si uvědomit, že pro Číňany ten trh s tou, řekněme, propagandou, nebo trh s tou informací je celý svět. Jo? Ve své podstatě pro ně to není otázka, jestli uspějí v Americe, kde je 300 milionů lidí, nebo uspějí v Evropě, kde je 450 milionů lidí, ale pro ně je to otázka úspěchu a určitého obrazu v Asii, v Africe, v Jižní Americe.
kde pro ně to má výrazně větší význam než právě tady v těch dvou oblastech, to znamená v Severní Americe a v Evropě. Ty jsi řekl, že vlastně celý ten příběh té zimní olympiády v Číně je ukázkou určitého selhání olympijské myšlenky. Jak to přesně myslíš? No já to myslím tak, že ve své podstatě, jako a teď to bude velice, jakoby, teď se budeme bavit o olympiádě nikoli o Číně, ale já si myslím, že aby ta olympiáda měla tu funkci, jakou měla ve starém Řecku, tak by se musela pořád konat na stejném místě, které by bylo neutrální. Protože jakmile ta olympiáda vlastně cestuje, tak ona se stává vždycky prostředkem pro to místo, kde se koná, prostě proto si jakoby přetvořit tu olympiádu samu pro sebe. A v momentě, kdy se z toho stal ještě biznis, že už to ztratilo jenom ten symbolický význam, tak už se z toho stává i otázka, má dát ji dál, to znamená, vyplatí se ta olympiáda. A v momentě, kdy mi do toho začne počítat už jenom ten biznis, tak ona se nevyplatí. A v ten moment už se ta olympiáda vyplatí jenom tam, kde se počítá ta přidaná hodnota té olympiády. To znamená přidaná hodnota ve smyslu zvýšení povědomí o té dané zemi. Pak to má smysl ještě. Ale v samotném jako biznisovém součtu ta olympiáda smysl spíš nemá. Takže proto. Jo? A tím pádem z tohoto důvodu zbyl jenom ten Kazachstán a ta Čína, protože pro ně to má smysl pořád budovat si tu pověst ve světě, kdežto pro Švédsko, Norsko, nebo teď nevím koho dalšího, nebo kdykoliv jindy, třeba pro Ameriku už to smysl nemá a tím pádem do toho, jak si odmítají tyto země investovat. Ozývali se ještě před olympiádou hlasy o tom, že by sportovci měli bojkotovat olympiádu, že by tam neměli jet. Není to poprvé v dějinách olympiád. Připomeňme, že olympiáda v Moskvě byla například jako bojkotovaná, že se o ní diskutovalo. Olympiáda v Mnichově samozřejmě byla diskutovaná velmi. A já bych se zeptal pro tebe jako čínského experta, když jsi poprvé uviděl ty informace o tom, ty výzvy k tomu bojkotu, co jsi pomyslel? No, že jsme zpátky v době afgánské války, afgánské krize, protože vlastně ten vynález bojkotu olympiády, že ho pochází ze strany Spojených států, kdy v době sovětské invaze do Afghánistánu vlastně hledali, jak potrestat jaksi tu sovětskou moc a přišli tady na tento trest, to znamená, kdy ve své podstatě oslabili ten význam a smysl té olympiády. No a evidentně se to jevilo, že se to osvědčilo, takže potom přišlo rok 84 Los Angeles, kdy naopak zase tam neposlal východní blok své sportovce a jak si to, obecně to oslabilo si myslím tu olympijskou myšlenku, protože najednou tady se spolitizovala ta olympiáda definitivně. V tom roce 1980 a 1984. A od té doby už je to takové, že už jako stane se politickou obětí nebo nestane. Jo? Už ta otázka je vždycky na stole. Ano, samozřejmě mluvíme o těch politicky, propagandisticky využitých olympiádách typu Berlin 36, ale to je jakoby to, o čem jsme mluvili, že olympiáda jako cesta k propagandě vlastní země, kdy to může být přehnáno. Ale právě ta otázka účasti a neúčasti, kdy vlastně politizace samotné účasti na olympiádě, ta taky odporuje té olympijské myšlence. Jo? Co nám z ní vlastně zbylo? Jo? V momentě, kdy řekneme teda, tak my teda nezastavíme ty zbraně a my teda se nesejdeme všichni. Prostě najednou nám z ty olympiády vlastně nezbývá nic. Takže to jsem si jako pomyslel, říkal jsem si, no chystají to dlouho dopředu, protože ono to bylo dlouho dopředu, se ty výzvy začaly objevovat, je to víc jak rok, jsem si říkal, to může zavánět klidně tím, že se to může stát. Jo? Ale myslím si, že tu situaci, protože domnívám se, že to začalo ještě na konci vlády Donalda Trumpa, ale myslím si, že tu situaci vyřešila ta změna ve vedení Bílého domu. Trošinku. Kdy došlo ke shodě, že půjde pouze o politický bojkot, nikoli o ten sportovní bojkot. Jo? A musím politiky ocenit v tomto smyslu, že si upřeli tu cestu do toho Pekingu, ušetřili spoustu peněz daňovým poplatníkům a neobětovali sportovce pro získání svého vlastního laciného symbolu. Protože to, co se stalo v roce 80-84, opravdu vlastně zničilo jednu generaci sportovců. Jo, je třeba si uvědomit, že ten sportovec má vrchol 4-5 let, prostě jednu, dvě olympiády. Ti, co mají vrchol díl než dvě olympiády, to už jsou velmi výjimečné osobnosti. Jo. To znamená, opravdu to zničilo jednu generaci sportovců, kterým to jakoby
prostě zkomplikovalo jejich motivaci a vůbec jakoby smysl existence. Jo? Takže z tohoto hlediska je třeba ocenit, že politici ten bojkot a ten trest stáhli pouze na sebe a nikoliv na ty sportovce. Jo? Nepomyslel jsi, že něco v tom smyslu jako, ale proti Číně si to stejně nikdo nedovolí. Oni dosáhnou biznisově i politicky tak daleko, že to jsou jen takové výkřiky do tmy, aby se lidi dělali hezcí, ale oni tam nakonec všichni moc rádi pojedou. Nenapadlo tě něco takového? Jako myslíš politiky nebo sportovce? No i to. Ne, já jsem opravdu v té době, protože je potřeba si uvědomit, že ta eskalace zhoršování vztahu s Čínou už je od roku 2017. Já jsem si opravdu říkal, že je to jedna z možností, že pokud by dál vlastně se ty vztahy zhoršovaly na té křivce, pokud by nedošlo právě k určité stagnaci bidenovské, teďka probíhá taková bidenovská stagnace, když bych to měl nějak pojmenovat, tak si myslím, že bychom si mohli živě představit i opravdu to, že by byl tlak na to, aby tam ti sportovci nejeli. Možná by se řeklo, že každý si má rozhodnout sám podle svého jaksi morálně volného přesvědčení a podobně, což by bylo ještě víc nefér vůči těm sportovcům. Jo, ale obával jsem se opravdu tady té eskalace tímto směrem. Jo. Protože ti sportovci tam nejedou jako do Číny. Ta Čína, rozumíš, jo? Ta Čína jenom pořádá tu olympiádu. Proto říkám, ta olympiáda měla být někde prostě v neutrálním území, které nepatří nikomu, tak jak to bylo v tom Řecku. Aby právě nedocházelo tady k tomu, jo, ty jedeš do Číny, ale nejede do Číny, ale jede na olympiádu, ten sportovec. A tohle tady jako prostě se právě určitým způsobem podle mě zneužívá. Tohle se mi moc líbí, že jsi takhle pojmenoval, protože já jsem pořád tak nějak chroupal v puse, jako to, že mi to nejde oddělit, jakože když jedou vlastně podpořit svým způsobem i tu propagandistickou myšlenku té Číny, ale pak tam vstupuje do hry, opravdu, jsou sporty, ve kterých ten sportovec prostě se účastní jedné, maximálně dvou olympiád a fenomén Martiny Sáblíkové na páté olympiádě, to je úplně jako zjevení. Právě, ale... A poslední věc, no, která teď pro mě byla velmi důležitá, že vlastně by to ideálně fakt mělo být tak, že sportovci jedou na olympiádu a je jedno kam. Že to by bylo krásné. Pro ty sportovce to tak je, oni se tam netěší, protože je to do Číny, jo. Jim je to vlastně jedno, oni to, jako to spíš rádi nejsou, protože je to daleko, že musí ho, prostě mají jetlag, teď tam, jo, takže jako oni by byli rádi jinde, ale jim nikdo jiný to nepořádá, to olympiádu. Mm-hmm. Další ale věc... je to olympiádu. No. Ano, a tomu samozřejmě rozumím a jsem rád, že jsem takovým otázkám nebyl vystaven, protože jsem si představoval, kdybych byl sportovec a kdybych byl ve fázi, že teď mám natrénováno, teď jsem se nominoval a že bych si řekl, tak já to odmítnu, že to je šílený a že bych chtěl jet, za sebe říkám, že bych chtěl jet asi, pokud by to vložené bylo do země, kde já nevím, co by se muselo dít. Druhá věc, nebo druhý aspekt, přeléváme to do druhé poloviny toho našeho povídání, je, že když začne olympiáda, pozornost světa, oči veřejnosti se upřou na sportovce a to vytváří příjemný prostor pro to dělat lecjaké nekalosti, protože ten mediální prostor pro ty nekalosti se zmenší. Takže se mluvilo o tom, že třeba Rusko zaútočí na Ukrajinu určitě hned, jak začne olympiáda a pokud nezaútočí se začátkem olympiády, tak to vypadá dobře, že k tomu třeba nedojde. Pak ta diskuze o tom, jestli opravdu přišla depeše z Číny s žádostí směrem k Putinovi, prosím, nezahajujte válku, ať tu naši olympiádu nepokazíte. A teď tu najednou máme smlouvu, která se podepsala tuším v pátek. Podepsali prezident Číny, prezident Ruska a to má být obrovský kamarádšov, který může velikým způsobem zamíchat dokonce s rovnováhou světa. Taková silná spojení se objevují ve světových médiích, v českých médiích jsem to moc nezaznamenal. Určitě to je důležitý bod, kterého bychom se měli dotknout. Je to velice důležitý bod, jo. My totiž tady obecně při pohledu jaksi na světové dění trpíme zase tím pohledem, že koukáme z té západní části Eurázie a jakoby čím více to vzdaluje, tak tím dál je to za obzorem té země koule a už to jako vlastně nevidíme, už jenom si o tom něco málo myslíme. Když to zjednoduším, ten Putin, to Rusko sedí úplně jinak, to znamená, on vnímá všechno kolem sebe jako kolem sebe, takže i jakoby úplně jinak vlastně hraje ty karty. No, a jakoby je tam zase, velice špatně se to hodnotí, ale je spousta koincidencí, které se odehrály těsně před tou olympiádou, nejenom Ukrajina, ale právě kazachstánská krize, když jsme u toho Kazachstánu, kde původně měla být olympiáda, tak ještě, že možná nebyla, že by měli převrat týden před olympiádou, ale to znamená i ta kazachstánská krize, která jakoby
A zase, hned první den tam byla prostě skupina ruských výsadkářů, že, v Kazachstánu na letišti. To znamená, to byla spíše předehra k něčemu takovému to, a já bych to odhadoval jako předehru k tomu spojenectví s Čínou, než náhodné události. S čím to totiž souvisí? Jo? Souvisí to s tím, že jak postupně vlastně Čína začala expandovat všemi směry v rámci té politiky Belt and Road, nebo jak se říká pásu a stezky, nebo nové hedvábné stezky, říká se jí různě, tak pomocí té infrastruktury, samozřejmě v rámci té infrastruktury se tam často rozšiřuje čínský biznis, čínské zájmy a podobně. A právě jeden z těch směrů rozšiřování, kde jaksi narazili, jaksi Číňané, je střední Asie, kde nějakým způsobem narazili na ta rezidua poměrně silná toho ruského vlivu. A domnívám se, že mimo jiné v pozadí tady té dohody bude i nějaká dohoda o uspořádání situace ve střední Asii. A souvisí to i s tím, že u nás se zase medializovalo setkání pouze s Putinem. Nebo vůbec i v těch světových médiích, ale právě třeba v čínských médiích, když jsem se díval právě do čínských médií, tak tam bylo Putin a úplně stejně tam měli Mirziev, Uzbekistán, úplně stejně tam měli Turkmenistán a úplně stejně tam měli ještě, myslím, Tadžikistán. To znamená, to setkání bylo s celou tady touto skupinou a souvisí to s ambicí vlastně o expanzi vlastně ekonomického prostoru. Nejenom, to není jenom jako geopolitická záležitost, ale my se Putinovi někdy vysmíváme, že on se snaží vytvořit si právě taky takové bezcelní území, kde má Bělorusko, právě Kazachstán a některé další státy. Myslím, že má ambici, aby tam byla Arménie a podobně. Jenomže v momentě, kdy do tohohle vtáhne i Čínu, tak najednou už to není něco, čemu jako bychom se měli vysmívat. Jo? Pokud se tady vytvoří nějaká zóna snadného ekonomického chování, tak jako Evropská unie roste vlastně tím, že si vytvořila takovou zónu, kde kromě teda Ruska a tady těch postsovětských některých republik bude i nějakým způsobem do toho vtažená Čína, tak to si myslím, že třeba je velice silná ambice, jo, ze strany právě Putina. A zároveň pro něho to má jako jednu klíčovou věc, že v té diskuzi a v napětí ohledně plynu, že jo, jedna věc je, on nám utáhne kohoutky, no jo, ale kde vydělá peníze? Jo? Jenomže pokud podepíše smlouvu o dodávce plynu do Číny paralelně, tak najednou si může vybírat. Že? Takže to je to, co se teďka odehrálo za posledních asi měsíc až dva, no, ve zkratce. To je nesmírně zajímavá věc, že právě třeba i v okamžiku, kdy ve vzduchu visí poměrně jako detailně vycizelované tresty pro Rusko a pro ruské představitele, a také omezení jejich prostoru pro obchod, tak najednou v paralelně ve stejnou chvíli se podepíše velkolepá přátelská smlouva o spolupráci, rozvoji s Čínou, takže to je takový jako dlouhý nos. Zavřete trhy pro nás, nám to vůbec nevadí. My budeme jenom rádi, protože se můžeme víc věnovat našemu novému kamarádovi. Jo, jako určitě to takto je, určitě i pro Putina to je ta otázka toho, aby měl volbu, možnosti, protože zjišťuje, že ten tlak ze strany Evropy a Ameriky je příliš silný, jo, on ten tlak byl už několik let předtím, že jo, jednak kvůli Ukrajině, ale tam byly i tlaky třeba související s Nord Streamem, že jo, s tou možností dodávat plyn nějakým způsobem, obrovský americký tlak na firmy, které stavěly ten Nord Stream. To znamená, on to není jenom rozšiřování NATO, ale i ekonomicky vnímá Putin, že ty investice do vlastně té ekonomiky směrem na západ jsou velice riskantní, takže potřebuje jednak Čínu, ale Čína je taky sama o sobě náročná a riskantní. Takže proto i ta střední Asie, kde v Kazachstánu jsou surovinové zdroje a potom pro změnu v Uzbekistánu je poměrně hodně lidí. To znamená, je to tradiční sféra vlivu rusko-sovětská, jo, takže tam se s nimi domluví, oni mluví všichni rusky, takže zase i ten biznis se tam dá dělat snadno. Číňani, když to přeženu, to pomůžou ekonomicky rozvinout a Rusové tam pak můžou dělat biznis. Takže v tomto smyslu, a zase pro Číňany je to výhodné, protože dochází k propojení těch tras. V tomto smyslu ještě si myslím, že zanikla jedna věc, nebo nevím, jestli to problesklo v našich médiích, s kým ještě se setkal Xi Jinping při zahájení té olympiády, tak to oficiálně, a co bylo v čínských médiích, a to je Andřej Duda. Polský. Znamená, Polsko vyslalo svoji reprezentaci
A přímo při tady tomhle bylo teda sděleno, že Polsko je vnímáno jako právě ten, vlastně ta cílová země, kam vlastně celá tady ta ekonomická struktura má dosahovat, kde má být to, když to přeženu, ekonomické překladiště směrem do Evropy, do západní. No, když si to poskládám a vezmu si Čína, Rusko, středoasijské země a k tomu přilepím Polsko, tak to až si říkám, oni možná nepotřebují zbytek světa. Oni si nadlouho vystačí sami. Jenom je tam pořád mezi tím ta Ukrajina. To je jediné, co je takové nejisté. No, to je navýsost aktuální téma. Navýsost aktuální téma. Ale neumím na to odpovědět. Opravdu tak daleko nevidím, jak moc to má Putin rozehrané, kterým směrem. Jo, jestli to je jenom, jestli to myslí vážně nebo ne, jestli je to součást jenom té hry, nebo je to součást té hry a stejně je to součást i té hry, potřebujeme to mít pod kontrolou až do Polska, to nevím. No, to je pravda, toto já si vůbec netroufnu odhadovat taky a dokonce já mám někdy pocit, že ani ti chlapi z Ameriky a z Ruska, kteří se sejdou u toho stolu a dojednávají to, že ani oni pořádně neví, jak to skončí a co z toho doopravdy bude. Ne, taky si to myslím. No. Jo, navíc tam je potřeba si uvědomit ještě jednu věc. Ta Čína zároveň, ta hevrávná stezka, ona nesměřuje, ten ekonomický expanční prostor nesměřuje jenom tímto směrem, jako směrem do Evropy, ale on směřuje na jih z Číny. To znamená, je to snaha rozšiřovat směrem do Vietnamu, komplikovaně, ale třeba směrem do Laosu, kde se postavila první železnice přímo přes celý Laos až do hlavního města z Číny. To znamená, Laos je napojený na Čínu momentálně železnicí, vysokorychlostní. Předtím tam měl 2 kilometry železnice do té doby. Totéž je do Pákistánu, kde se buduje jakoby velice komplikovaně, protože je to horama, takže spíš Číňani podporují ten samotný růst v Pákistánu, než to spojení, ale je to pro ně zase další velice velký stát, velké množství obyvatel, to znamená potenciálních spotřebitelů, jo, Pákistán. No a teď do jisté míry vynuceně, jako nemyslím si, že byli moc rádi, tak se Číňané dostali do Afghánistánu, protože jim nic jiného nezbývá, protože Afghánistán s Čínou hraničí a pokud tam nezabrání úplnému chaosu, tak jak si mají na hranicích chaos, takže i v Afghánistánu. Takže jako kromě té střední Asie už jsme opravdu až u Indického oceánu, jo, tím Afghánistánem a Pakistánem. No a vztahy s Íránem, jo, Írán se dostal do situace, kdy najednou se může nadechnout v té geopolitice a může ty vztahy s Čínou zase výrazně zlepšovat, takže ještě jsme se posunuli až po Íránu momentálně, jako z hlediska toho velkého prostoru. A zapomněl jsem ještě na jednoho překvapivého ruského kamaráda a to je Erdogan, to znamená Turecko. Takže už jsme kde? Už jsme v Bosporu. To jsem byl zvědav, co bude tou pointou té otázky, kdeže to jsme. Věřím, že tam, kde napadlo mě, že tam ještě nejsme teda. Ne, prostě, jo, ale že tady se nám vytváří nějaká oblast, která je vlastně velmi koherentní. Jo? To není nějaká přerušovaná, náhodná šachovnice. Jo, opravdu velice systematicky koherentní. Jediný, kdo tam trošku překáží, je právě ta zmíněná Ukrajina, což je pravděpodobně teda nějaké ohnisko napětí do budoucna, ale jinak vlastně to takhle nějak máme poskládáno. No. O té páteční smlouvě zajímavě psal Wall Street Journal a já jsem si pak začal dohledávat některé komentáře. Zajímalo mě, jak to kdo bude interpretovat a překvapilo mě a trošku vylekalo, když jsem si přečetl v angličtině už tedy pár dnů po té, co se ta smlouva podepsala, některá jako děsivá proroctví, že to je přece jasné. Z Ukrajiny se dosáhne a z ukrajinské krize výsledkem bude, že NATO couvne, začne vyklízet Evropu a ve finále ve snaze zachránit si svoje obchodní prostory dojde k tomu, že se v podstatě mávne rukou nad Evropou, ona bez tak už je slabá, ať si to tam Evropani hrají sami proti Číňanům a všem jejím spojencům a prostě my z té Ameriky se hold budeme orientovat druhým směrem a budeme se snažit postupně hlídat všechny ty smlouvy, které v té Asii a v té Číně máme doposud uzavřené, abychom o ně nepřišli. Přijde ti to jako úplně za vlasy přitažené? Ne, nepřijde. Jakoby, já nevím, jak moc se diskutovalo, ono se to diskutovalo a někdy se to chápe jako téměř na hraně fake news, ale ta naše vlastně plynová krize, energetická krize byla způsobená tím, že Američani prodali plyn Číně místo, aby prodali plyn do Evropy. To znamená, že si vybrali
komu prodají ten jako balík, protože ono se to prodává v takových balících, tak komu to prodají. A prodali Číňanům ten plyn, tak ho neprodali do Evropy tady, protože zároveň to Putin přiškrtil, taky náhoda, tak to skočilo nahoru a vytvořila se krize. Takže tak to bylo, tak proč by to tak nebylo v budoucnu? Jo? Je to, že prostě ten kapitalismus se neptá, jo? Jakoby po jako hodnotách. Jediná hodnota kapitalismu jsou peníze, takže pokud to prostě šlo prodat dráž někam, tak se to prodalo dráž. A právě ona byla ta krize i v té Číně, možná za to může ta olympiáda za všechno, protože jak začal postupně vypínat ten Xi Jinping, když to zjednodušíme, ty elektrárny, tak oni museli kupovat víc toho zemního plynu z Ameriky, protože potřebovali, jo, nemohli pálit uhlí, museli začít pálit víc zemního plynu. A vytvořilo to, jo, vlastně ta krize se přenesla do Evropy. Tohle je úžasné. Já ti mnohokrát děkuji, že se se mnou vydal až na tu polemickou rovinu, což jako plně respektuji, že pro tebe jako vědce je velmi jako polemická, ano. Riziková půda, a moc děkuji, že se s na ní vydal. Mnohokrát děkuji za ten exkurs do těch tvrdých dat a tvrdých fakt, což je pro tebe prostředí bezpečné. A přijde mi jako nesmírně zajímavé, když se ta olympiáda ve své praktické podobě začne aplikovat do toho, co se doopravdy děje, tak najednou se bohužel na tekuté písky a na svět věčné relativity dostane úplně všechno. A jediné, co si člověk říká, tak jsou opravdu ty v uvozovkách pragmatické úvahy toho biznesu, ve kterých najednou veškerý sentiment jménem kamarádství a uzavřené smlouvy o pomoci jsou takové jako pěkné cáry papíru, které se ukazují novinářům a nám obyčejným lidem. No, k tomu nemám, co bych dodal. A já vlastně ani nemám moc sílu, a co bych se ještě zeptal. Tak mnohokrát děkuji, myslím, že mám o čem přemýšlet. No ne, tam je třeba totiž si připustit závěrem, a já už jsem to říkal určitě moc krát, že Čína je úplně stejný kapitalistický svět jako my, jenom není liberálně demokratický, ale je pořád kapitalistický. A teď je otázka, co vlastně má vrch i u nás. Je to ta liberálnost a ta demokratičnost, anebo ty peníze, ten kapitalismus. A pokud má vrch ten kapitalismus a ty peníze, tak se snadno s Čínou domluví. Uh-huh. Čemu bude jedno, že není liberálně demokratická. Mrazí z toho. Tak jak jsem si před chvilkou pochvaloval polárnickou interpretaci naší země, tohle to je zima, kterou rád nemám. Ale děkuji moc za rozhovor. A vlastně držíme... Bylo mi potěšením. Tak. Vše dobré. Měj se hezky, taky.